Dobrý den, zdravím všichni. U mikrofonu Potok. Dneska pokračujeme další díl B Pročka. Zbývá nám asi tak 8 mačů do konce sezóny a situace je, jak už opakuju každé video, kritická, protože nám uniká playoff asi teď momentálně o 6 bodů a ve hře máme nějakých 16 bodů, takže potřebujeme každý bod, každý zápas vyhrát, cokoliv, aby jsme se dostali ještě do playoff. Jak jistě víte, kdo sleduje mě, tak minulý zápas jsem pokořil hranici 100 bodů. Gratuluji, jste mi tam v komentářích, za což vám samozřejmě moc krát děkuju, ale radši bych to vyměnil, a jsem tam někomu psal, radši bych to vyměnil za playoff. Radši bych 50 bodů dal pryč a měl playoff jisté, než mít tady 100 bodů a stresovat se o playoff. Zatím to vypadá spíš, že do toho playoff nepostoupíme, ale budeme se samozřejmě snažit, budeme makat a zkusím ještě o to playoff zabojovat. Ještě než začneme, tak vám samozřejmě chci poděkovat za lajky u mého videa, teďka to má myslím 7 lajků, což je parádička. Já doufám, že dneska zopakujete, protože máte důvod to zopakovat, takže ještě než to řeknu, co se chystá. Tak teďka zastavte video na 2 vteřiny, dejte like a odběr a můžeme pokračovat. No a chystá se to, že vám nachystané speciální videjko, které vyjde ode dneška za 10 dní, ale za každý like, který mi tady dáte, tak se ta čekací doba sníží o 1 den. Takže pokud dáte 10 lajků ještě dnes, tak to videjko vyjde zítra. Pokud dáte 9, tak vyjde pozítří. Pokud 8, tak popozítří. No tak a tak dále a tak dále. Takže je to jenom na vás, kdy to videjko vyjde nejpozději za 10 dní, což bude nějak příští týden v nedělu asi, hádám, nevím teďka, tak nějak by to mělo být. Takže říkám, zastavte teďka, dejte tam lajky, nasypte a může to videjko vyjít už zítra. A samozřejmě ještě vás musím pozvat na svůj Instagram, to už je klasika. Pokud vás zajímá, co Potok dělá i ze svém volném čase, jak doma trénuju hokej, nebo třeba, nevím, co vás vlastně zajímá, tak určitě mi napište, mě začne sledovat na Instagramu, instagram.potockson, 2sk, nebo odkaz v popisku videa, budu rád za každý follow. Alright, a teďka už se pojďme soustředit na match proti Floridě, která samozřejmě bude velmi těžkým soupeřem. Huberdo teďka momentálně v reálném světě jeden z nejlepších nebo z nejvíc zbudovaných hráčů. Mám takový jeden pojď styl, už tam hodně góla, hned začátku pojď do točky, nepodaří se. Jinak ještě jsem chtěl říct vlastně, že můj plán teďkom je, že do konce sezony teda zbývá nějakých 8 zápasů a já mám v plánu každý zápas natočit, ale pokud si myslíte, že bych to měl dělat jinak, třeba že chcete vidět jenom každý třetí zápas, tak mi to určitě napište, ale já si myslím, že teďka nejlepší bude už se opravdu soustředit na každý match. A střela, gól, je to tam, vedeme 1-0, utrnula minuta a 7 vteřin. Schattenkirk střelou od modré čáry nám dává vedení 1-0 hned od začátku zápasu, tak to bylo velmi hezké. Myslím si, že jsem tam udělal docela dobrou práci tohle gólu tím, že jsem snil brankářovi a ten podle mě vůbec nic neviděl a Schattenkirk to trefil. Nebylo to ani tečované, ale podle mě brankář nic neviděl. Takže ještě jednou, a napište mi taky do komentářů, třeba pokud máte zájem, prostě mi to napište, jestli si myslíte, že tu playoff ještě uděláme letos, nebo jestli už si myslíte, že to neklapne. Tento moment to spíš vypadá, že to asi neklapne, zkus to sem, yes, mám to potok, tady je před bránou blokendovka, ne, to jsem rozhozen. Já teďka v tento moment to vypadá, že spíš to asi nezvládneme to playoff, ale pokud máte jiný tipy, tak určitě mi to napište a napište mi, jestli si myslíte, že to playoff ještě ještě zvládneme uhrát nebo ne, pojď potok, a to musí být trošku prudší přihrávka. Jinak jsem trošku nachlazený, ještě minulé video jsem nachlazený, špatně se mi mluví, mám popraskané rty, mám rýmu, a to mě nezabrání nic v tažení na playoff, pojď střela, dobře, škoda, teď jsem to dostal do kotníku, musím jít střelat, už mám totiž trošičku méně síly, tak trošku spočneme na lavičce a půjdeme se na druhé střídání. Stav stále 1-0, máme vhazování před naším brankářem, dneska chytá Gibson. Aha, my zkusíme teďka v tomto střídání třeba přidat gola, bakra to střela, Ekbládová střela byla stražená mimo naši bránu, což je dobrý. Schattenkirk, dej to Fowler, dej to mi. Já to tady teďka po levé straně, to tam určitě pásmo. Zkusíme dát bombu, příklad Bobrovský, tady aspoň budeme v budoucím pásmu, uklidníme to, vystřelíme třeba obránce, pokud bude třeba. No a zkusíme teďka zase něco vymyslet, potok napravo, takže zkusíme teďka odjet do pravé strany a třeba si vyhrajeme bully tady na pravého na Schattenkirka. Ne, nevyhrajeme bully, protože styl na bully není zase tak dobrý, ale to nevadí, tak veteránu má puk, zkusí natáhnout třeba pásma a doufám, že ho jeden z našich zastaví, ano, to se daří, já už to teďka dostanu doprava, výborně, a teďka mi puk uletěl, já to musím tady najít, zambrzdu, ale tady byla narozená Mantina, to je jasné, to je klasika už.
Šoupneš to, pojď na střelu, na střelu, na střelu, na střelu, střela, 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 střela. Hoští, chcete střelbu, už tam byl mezi kruhama, už tam byla možnost vystřelit a to byl offside, další ten, který musel vidět, že jsme ještě v útočném pásmu a i přesto tam v letě. Teďka mi to dá zase mínusové body za to, že jsem byl chycený v offsideu, ale za to jsem já vůbec nemohl to šaten, který to tam prostě neměl za toho. A zase další prohrané body, takže ta Claire se snaží teďka něco vymyslet v útoku, výborně potok, teďka se dobře vrátil a stečoval tenhle puk, dávaj z toho učeného pásma, pojď dej to sem, šup, střela, a tak ne, tady, šup, ale pojď tam, to není možné, já jsem mě obrovský vychytal, dej to tady v momentáku, nedáš to, takže zkusíme vypresovat, ne, už tady moc otoček, je to na mě náročné, už musím jít zpátky na veterána, toho bych mohl dojet, dobře, potom má puk, tam to asi Jarčíkovou anténu, tady a zase tam někdo dohrál, obral mi síly, tak zkusíme tady má, tak nic jdu vystřelat, protože nemám síly, naberu a jdeme na střídání. Poslední střídání druhé první třetiny, stále vedeme 1-0, chtělo by to opravdu si udělat dvougolový náskok aspoň, aby jsme měli trošičku jistotu, aby jsme dostali pohodlí do noha Doru a vzal se nám líp a další bulí, které je prohrané, to není možné. Ty bulí se nám vůbec nedaří, chtěl by to koupit, to už ne, ale nějakého hráče na bulí, který opravdu ty bulí bude hrávat, protože tady je to problém s tím bulí. Nevadí, mete, nevím, mít, potok, už má puk, tak zkusíme to teďka zavést trošičku do středu, ne, dobrý. Cajk, tady dáme brzdičku, dostávám na střed, zkusím vystřelit, střela a teďka tak, že to teda vychytal brankář, šoupně mi to tady, ne, tam to nevybojuje, takže nutý vára dávala Hornqvista, Hornqvista tady do ručného pásma, ale tam já už to tady naštěstí jsem se vrátil, celkem v klídečku, máme puk, výborně, rozjedeme to odhlednu tady, šoupně mi to pěkně po mantinelu, asi to, ne, dobrý, tam to, zase tam dostal sakra hit, já jsem si tam trošičku pohlídat, nevadí, tak musíme jít zpátky minutu, hlavně dostaneme gola do konce třetiny. Huberdo, toho si já tady pohlídám, nepohlídám Huberdo. Já tady zkusím, sakra, moje chyba, já jsem tam střílel, chtěl určitě dostřelit, ale nepovedlo se mi to a tam hlavně Huberdo mi unikl a nahrál tam pod sebe a ještě jsem to řekl, že nemůžeme dostat gola do konce třetiny. Zatím vyrovnali na zápas, jak nebyli, tak nastřelili a já doufám, že nás ten gól, který jsme dostali těsně před koncem první třetiny, nezlomí a že teďka zase utočíme a zkusíme tam něco šoupnout. Když jsme samozřejmě prohráli, to už je klasika, to se nedá nic dělat, teďka ale tam vybojuje puk, nevybojuje, takže jdu zpátky, výborně, Kontoa už má puk. Tady mi chybí Zegra, což je tady v té mojí léně, proč on je zraněný, ale teďka jsme si nerozuměli dobře, já jsem tam udělal špatný pohyb. A bude to z toho zakázanou mají, tady aspoň trošičku dojedu. Trošičku do něho žduchnu poprovokuju, ať to trošičku nabudíme. Samozřejmě to bylo zakázané uvolnění, já jsem tam udělal špatný pohyb. Takže jsem ten puk vůbec neměl šanci dojet. Vůli, samozřejmě prohra, ale teďka potom dobře jsem to vypíchl, aspoň že se nedostal ke střelu ten hráč. Uvrdu má puk, já se jdu hlídat svého, nebo tady k tomu toto, výborně, tam to dobře uhlášá ten Kirk, to je dobrý. Tak pojď, šoupni mi to tady rychle, ale dej mi to, já jsem tam měl rychlejší teďka bruslení, ale kdyby mi to nahrál, tak bych mohl jít sám, ale místo toho jsem byl chycený v offsideu, takže se bude vhazovat u modré čáry. No, takže bulí to je zase nic pro nás, tak zkusme hned vystartovat na tady toho útočícího hráče, protože předpokládám, že bulí samozřejmě, a teďka to bylo také trošičku nerozhodné, ale nakonec Hornqvist, za toho je hoší pozor střela, dobrý, to bylo mimo, tady jsem, výborný, ale teďka štěstí, jediné štěstí, že teďka to netrefil, pojď to na potoka, ne, tak já to dostanu dobře, tak dám to do středu, výborně. Teďka jsme tady 3-1 hromadě, hoši. Šup, ta hrabka mohla být ještě obrovský, pochytal všecko, kdyby měla před ránu, mohl to spíš zkusit tak jako nastřelit, abych to já zkusil tečovat, ale nevadí, máme bude dočen pásmo a pro pravděpodobně 3-1, ještě dostávám šanci od kouče. Bulí nevyhrajem, takže já jdu směrem hned na toho obránce, který stojí hned za kruhem. A zkusím mu ten puk vypíchnout. O, teďka jsme vyhráli. Pojď, dej tam potok. Ještě dorážka, je to tam. Yes, máme asistenci. Komto dává gól na 2-1. Doráží můj backendový pokus, který se odhodl do brankářových betonů přímo na tady volného Komtoase a vedeme 2-1. Hlavní důvod byl ten, že jsem vystihl to bully. Ne, to nebyl backendový pokus. Backendovým to dával Komto, ale já jsem dával forehandový pokus od brankářových betonů na Komtoase a vedeme 2-1. Ale důležité bylo, že jsem vypíchl ten puk hned po tom bully. A vedeme 2-1 ten. Bully tady zase nastřelil samozřejmě po gólu, Forsling teďka tak, že jsem mu ten puk nevypíchl, Ekbar už zase zakuje plány do útoku, já se tady budu hlídat svého obránce, kdyby náhodou tady chtěla přijít nějaká nahrávka, výborně to tady odhadli naši obránci a puk máme my, já to tady zkusím, protože tady tato prohrávka nemá šanci projít, protože nemá dost putka, Ekbar ju vystihl. Teďka už to pojďme se otočit do ručního pásma, výborně, a tady, ale teďka si tam zavazím se svým spoluhráčem, sakra, dobře, že ten Kirk přejel do ručního pásma, já jsem na něj musel radši zůstat, Ekblad,
Vypíknu puk výborně, zaber po to, pojď ještě, ale tam byl faul, ne, nebyl naštěstí a musím jít střelat, protože už nemám síly. Nabereme další síly a doufám, že dáme nějaké dalšího gola. Jsme téměř v polovině utkání, stav stále 2-1, no a my se teďka pokusíme zvýšit na 3-1, to by se nám velmi hodilo. Už jsme vyhráli konečně nějaké, Larsson má puk za naši brány. Od toho dostane doprava, za Vestro do ručního pásma. Tady jdu já, tady jdu já, tady jdu já, ne, tam se byl odzbrojený jeden z našich hráčů, Strahlmann, to zebral ten puk a výborně, teďka dobře to tam zavřel Shattenkirk, ne, to není Shattenkirk, to byl asi Larsson nebo kdo. Tam to zavřel ten Mantinel, Dickinson, Bruce Dickinson, jakože zpěvák Iron Maiden, a Kari, Asiari teda, pardon. Pacha na to Verhage, tady teďka to točí a u Mantinelu, borci dobře potok vypíchl, ještě to zkusím vypíchnout jednou, nepovedlo se mi to, Verhage, pacha na to střela backendová, která naštěstí neprošla našeho brankáře, tak já už tady jdu hlídat se svého obránce, kdyby náhodou potok, musí tady Strahlmann, výborně, pojď potok, dobře potok, dobrá práce obrana, dobrá obrana práce. Teďka jsem to tam dobře ho zastavil, bacha na fauly teďka, výborně, Verhage už zase jde do ručního pásma, potok tady stáhne. Tady by mohl být jeden z našich první, ne, ale už to tady sebral Larsson, potok a to jenom asi nahodí na Mantinel, ale tady tvrdý zranění, jasné, však pohodička, do konce základní části zbývá 8 zápasů a potok bude zraněný. A tady ještě štěstí se za mě postavil jeden z našich hráčů, je to Kerik, se teďka bije s hráčem Ekbladem. No, tak co, vyhraje to a pomstí mě, nebo jak to bude? Vypadá to, že zatím Kerik má trošku navrh. Ano, a tato trána srazla Ekblada na zem, což znamená, že tento fight vyhrál hráč našeho týmu Kerik. No a já pravděpodobně jsem teda zraněný, což je problém. A znamená to, že já to dosimuluji tento zápas, podívám se na poslední na výsledek a dáme si dneska ještě jeden match teda v tom případě. Vyrejko bude o něco delší, ale udám to tak. A vypadá to, že bude do prodloužení, protože tady Floridě se podařilo srovnat na 2-2 a já doufám, aspoň máme boda, aspoň toho boda máme jistého, já doufám, že naši borci už to zvládnou třeba, byl bych za to velmi rád a vypadá to, že na prodloužení se nám taky nezadařilo, tak zbývají už jenom trestné střílení, které já doufám, že zvládneme nějakým způsobem pokračovat, na to se budeme dívat, nebo to necháme, přeskakujeme, no, můžeme to dokumentovat. Erne jede první náš nájezd, ten backendová klička, ale tu si brankář obrovský pohlídal. Myslím si, že už byl zbytečně blízko brankáře, když tu kličku dělal, takže tam neměl moc prostoru. Toto bude asi Huberdo, který jede teďka do našeho brankáře Gibsona, co vymyslí? Taky backendové zakončení, zkoušel to mezi betony, ale to si Gibson tu mezírku mezi betonama pohlídal. Komtová střelec dnešního gólu, tak pojď, co myslíš, jede zleva víc do backendu, ale taky to zkoušel mezi betony. A Bobrovský taktéž to má pohlídané tuhle mezi. Další hráč jde kapitán Floridy, což je Barkov. Barkov jde výsledek zprava, dává si na forehand střela, kterou náš brankář s pohodičkou zlikvidoval. Další pojede do kapitán je, kde je náš kapitán, Silfberg. Tak pojď, co, dej ho gola. No krásně, víme se to dobře a je to gól, nakonec to spadlo do brány a Silfberg nám bere vedení na nájezdy, tak to vůbec nevím, jak tam propadlo, ale udělal to krásně, tam to možná brankář Bobrovský trošičku podcenil, nicméně puk skončil za ta branka za jeho zády a my vedeme na 2-1 a teďka Duclair musí dál, jinak budeme nabrat 2 body z tohoto zápasu, protože by se nám samozřejmě hodilo Duclair a backendem dává do vinklu, což znamená, že budeme v nájezdech pokračovat, to byla škoda, dává gól. Backendová klička, no, tam to celkem nekompromisně proměnil. Další je náš Shattenkirk, taky se našeho golu jde spíš zleva. A krásně, tak na to byla krásný backendový blafák. Na toto si neměl šáhnul brankář obrovsky. Naznačil doleva a pak do backendu si stáhl puk a dokončoval téměř oprázdné nájezd. Tak teďka musí odpovědět znova domácí tým Floridy. Ne, jede, kdo to jede? Trano, ne, Hornquist, musí dát, jede docela rychle. A toto vlapil Gibson svojí lapačkou tento nájezd a to znamená, že my si vedeme konečně 2 body po dlouhé době, vyhráváme zápas na nájezdy na ledě Floridy a hned se podíváme, jak to bude vypadat v prodloužení. Hned se podíváme, jak to na střed 23-22, takže hodně vyrovný zápas, asi tomu ta remíza seděla, to tak vypadá podle toho, jaké jsou statistiky, nicméně důležité je, že jsme na ty nájezdy vyhráli a ty 2 body si bereme, když jsme ten jeden bod nechali Floridě, ale to nás nezajímá, protože Florida není v naší divizi. Tak, potom doufám nebude zraněný, potom bude doufám v pohodě, má jsem asi jednu asistenci, to mě nezajímá, tady jsem to nedohrál prostě, dohrál jsem se chvilku zápasu, no, dáme si moje dalšího zápasu, ale mám tady ještě trenér s agentem McKay, nevím, co bude chtít po mně, rychle to přeskočíme a
ukažte, co po mně chceš, dá dneska se akce pro bezmoc, chtěl by se zapojit. Vždycky já něco udělám. Budu tam a budu hrdě reprezentovat tým. To udělám přesně, od nejnáři budou s tou štěstím bez sebe. Udělám všechno, co po něm budou chtít, kameru můžu nechat doma, nejdu tam, abych si hrál a slepočku. To přesně udělám. No jak chceš, Danis, ty tady tomu velíš, ukončit rozhovor. Tak super. Oblíbil spoluhráčů, oblíba vedení, to by šlo. Děkuji, spoluhráč mi teďka často nahrává na góly aspoň. Tak, hoši, pojďme na to. Tak, dáme si další rozhovor s reportérkou. Tak, co chce reportérka? Co po mě bude chtít? Ukaž to. Potok, co to bude? Danis, potok, jsi zmiňován jako jeden z favoritů na ocenění nováček roku. Co si myslíš o čtyřech šancích na celou trofy? Jo, v prvnitelně se mi náramně daří. Zakončili ziskem celou trofy, pro mě byla obrovská postava, jo, ale říkal bych tomu spíše šance hraničící s jistotou. Toto si dám, hoši, toto budu skromný. Dokonce základní části máš před sebou 4 utkání. Co musíš? 4? Cože? Jestli jsem se díky své hře dostal mezi 3 nejfavoritnější nováčky na hodlání, blablabla, slíbit, co to je, všichni zápasy vždycky týmu, hru a sprint námku a všichni zápasy střel 2 góly. No, dáme si tady challenge, že dáme 2 góly v příštím mači, protože ten mač budeme hrát i ještě dneska. Já si ale budu muset zajít proti, protože jsem to zkomplikoval, tak si musím zajít proti, protože mám jisté krku, ale to vás vůbec nemusí jako nějak zapakovat, protože to vy ani nepoznáte. Tak simulace hrát zápas, no ale my tady máme už jenom 4 zápasy, tak to já jsem čekal teda, to si, ne, víc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ještě 7 zápasů, 14 budu ve hře, ještě předtím to, co jdeme proti Tampě, který hrajeme doma, ne venku, tak se mrkneme, jak na tom jsme, kniha výsledku statistiky, čekneme na tom, jak je na tom, tady Anaheim a stále 7 bodů, 7 bodů máme na Vancouver Canucks, kteří opravdu teďka bodují, ty mají takovou budovu šňůru, že to snad není ani možné. No nevadí, my teďka se samozřejmě jdeme věnovat zápasu proti Tampa Bay, takže dneska bude, vzhledem k tomu, co se událo, tak bude dneska další videjko, snad vám to nebude vadit, snad to třeba naopak oceníte. A dále dám ten like vytížený. Alright, jdeme na ně. Tak pojďme na ně, mám tady splnit slib, že dám 2 goly, tak dlouho se mi to podaří, protože teďka by se to fajilo počkat. Ještě si tady musím zapnout světlo, jestli bude ještě fungovat, teda vypadá to, že už spíš asi ne, že už je vybité, ale snad to nebude zase tolik vadit. Bully, to tam je na Bully, furt steel, Zegras je furt zraněný, nebo jsme ho prodali, nebo tak něco, dobře, teďka zabojoval náš útočník, kdo tam je steel, nebo kom to AT. Na černák už má puk, potok teďka dobře vystihl, zkusme zatáhnout toho pásma, zahodíme si to, ne, dáme otočku, ne, dáme to za mantinel, protože tady už by to bylo zavřené, Vasilievský chytá a rozehrál to, ale ještě teďka tady celá Hedman riskuje a teďka jsem si nerozuměl za svým spoluhráčem. Škoda, to mohlo být dobrá šance, z toho mohla být. Každopádně teďka už se musíme vrátit zpátky do obrany, Palá totiž má puk a zaváží ho do ručního pásma, Kučerov. Já, dobře, Fowler, teďka vystihl přihrávku, dejte na potoka, ne, já to stavím na střed. Ale tady vymýšlíš kramoviny a stranek ti to zebral, borec. No mohl bych dal či nadal, abych to vybombil z první, nevadí. Stamkos, já ho tady zkusím dojet, dobře, Steel se vrátil, potok. Pojďme to zavést do ručního pásma a světlo už se mi zase vyplo, takže jinak funkční střela, bomba, dobrá střela, škoda, tam nebyl někdo být na dorážku, ale tady jsem na sebe rozhozený, ještě zkusím zabojovat puk, ale už mám málo sil, tady ještě zkusím překazit Hedmanovou rozehrávku, dobře, aspoň jsem ho trošičku pomasíroval, každopádně teďka Steel úplně zbytečně nebyl do ručního pásma, takže jsem byl chycený v offsideu zase znova, no a my jdeme střídat. Gól zatím nepadl, to znamená jinou věc a to je, že toho góla budu muset dát já, takže teďka po Bully, co? Podaří se vyhrát Bully? Nepodaří, to už je klasika, říkám to furt do kolečka, ale je to prostě tak. Teďka Palá, tam dostala dobrou přihrávku na modrou čáru až, a dobře ho odstavila žobránce. Teď to sem, ne, dobře, rozsáhnu to doprava. Shattenkirk to mohl zavést radši, nebo to nahrát, než aby to ztratil. Palá už má puk, Kučerov. Teďka nás teda docela trošičku jako přehrávají, nechci nic říkat, Tampa, výborně, bachra to, teď to sem, ne, tady nemám, není na středu místo, takže tady jdu do hlas Tampu se já, teďka výborně, aspoň jsem ho trošičku zase pomasíroval, Sergačev na Kučerova, Kučerova zatáhnul do pásma, Shattenkirk, ztratil puk teďka, škoda zbytečně trošku, hoši, tady zatáhnul do pásma, ale tady Stampos mě předběhl, toto bylo radši lepší nahozit to do ručního pásma, Shattenkirk, šoupni to sem, no dej to na potoka, než aby se ztratil radši. Tak, potok, výborně, já to dám tady na Steela, z toho zavřeného pásma. Pojď. A škoda tam, že mi to vypíchl, teďka se bránící hráč. Palát, tam něco vymýšlí, bude střílet, bude. Gibson si to pohlídal, tu blížší tyčku, výborně. Tady musím dojít Kučerova teďka, výborně. Pachá to střela, která naštěstí byla stečována opět mimo potok. Na potoka, na potoka, na potoka, na potoka, na potoka. Potok, ne.
tady šoupni mi to mezi hráči, taky dobře jde na střelu. Střela Vasilevského, která střela nevím někoho z nás a přímo do Vasilevského lapačky jde vystřídat. A vede budování týmu, to nic, jde vystřídat a doufám, že už pak dáme nějakého góla teda. Pravděpodobně poslední střídání druhé, teda pardon, první třetiny. Pod tou na pravé straně, jako vždycky, takže hned startovat, ne, teďka jsme vyhráli půlku, výborně, zkusím to vystřelit, ale trefil jsem to moc nad, potřebuji trošku se řídit mířidla, protože tohle byla opravdu škoda, to byla dobrá příležitost, tam mohlo letět daleko líp ta rána, ale nesedla mi úplně dobře teďka, naši obránci hrají docela solidně dneska, na potoka, ten to tady dá, výborně, a to objedu bránu, zkusím to tady, ne, tam prostě už to před bránou byla přehuštěné, tam moje taktiku už znají protihráči, takže už mě nechají procházet Richardson, střela, která byla zblokovaná na potoka, výborně. Potom zatažíme už jenom pásma, mám docela dobrou rychlost, mohl bych to zavést tady. A zase jsem byl odstaven, tady teďka mi to vůbec nevychází, ty přechody kolem obránců. Nejsem dost pevný na těch brusích, lehce se nechám odstavit. Tak potom to rozjede sem, šoupni mi to, no výborně. Teďka dám bombu, střela. A teďka to byl doproti bombu a Vasilevský tak, jestli na to šáhl, to byl fantastický základ Vasilevského, který mě opět vychtěl a parádní moje bomba, škoda, to už mohlo být doba gólová střela toto. Ještě minutku dostáváme v první třetině, takže bychom ještě mohli zkusit nějakého toho góla pro konce první třetiny dát, mohli bychom. Důležité bude teďka, kdo vyhraje Bully, počínám bude point proti Steelu, vyhádám a vyhrál to. Dobře, pojď, kom to a potok, dobrý, nebo to side, teď já to otočím, neotočím, střela, její, dobře, ale potok teďka ubojuje výborně, zase jsem odstaven, to je hrozné, já potřebuji trošičku zaposilovat, abych se takhle chce nechal odstavit do puku. Takže potom teďka Kilorn střela, Gibson pochytá, to je v polovice 10 vteřin do konce, nebo 12 vteřin do konce první třetiny. Nikita Kučerov, 32 bodů za mnou je, no. 70, já mám 102. Ještě jsem se nepodíval, jak je na to McDavid, jestli mi taky předehnal nebo ne. Je navazování 4-6, to nás nezajímá, toto vypadá. No já to ještě rychle zatáhnu do všeho pásma rychle. Teď dám brzdičku a dám příklad. No vystřel, ale proč mi to nesedlo? Jak jsem to nevypustil tu bombu? Každopádně první třetina je za náma, stav 0-0, důležité je, že neprohráváme, ale chtěl by to toho góla nějakého. Tak nic není definitivní, stále můžeme tento match vyhrát, protože stav je 0-0, jak jsem říkal před chviličkou. Důležité teďka bude nějakého góla, potok, nevím, jsem to nevypíchl, počítá nahrávka na druhou stranu, Polát, pacha na to, výborně, a tady jdu teda na svého obránce. Máme tady asi Palát, střela, bacha na to, střela, výborně Gibson, výborně, teďka parádně se nám dostal na svém brankovišti, a tady jdu pomoct, teda teďka, nebudu na ně čučet, bacha Stamko, střela, dobře Gibson, teďka nás drží Gibson, výborně, potom už má puk, jdu to rychle zavést, mám teďka dobrou rychlo, navedu se na střed, teďka doproti webu, ale trefil jsem svého spoluhráče, což je škoda, trošičku backhand, střela, konta, dobře, potok, a výborně, ještě jsem to vybojoval. Musím backendem doproti mojivu, ale rážička brankáře Vasilevského byla v pohotovosti. Šopí to tam střela, dá si. Tyjo, ten Vasilevský, to je brankář, to není možné. Výborně, potok, na potoka. Tady, já si tady sjedu, zkusím dát na centrali, trošku si sjet pro ten puk, výborně, dej to pod sebe, šaterkýr. Teďka bomba! A zase, to není možné, ta potok střela podle mě letěla sice mimo, ale Vasilevského lapačka, opět úžasné reflexy, to není možné, tento brankář, to není. No, 14 minutek, 14 a půl minutky, stav stále nerozhodný, 0-0, pojďme vyhrát tu Bully, to má to potok, nemá, má to, zkusím ho tam teďka poslat, nenápadně, a střelička, která ne, tady, ne, třeba z první Vasilevský, a toto neohrozilo vůbec, toho nerozhodilo tato střela, tady, ne, dneska jsem dojít Marona, takže si dají už to tam našel pásma, teďka jsem dobrý tlak, chtělo to gola, škoda, tam nepadl, pacha na to teďka, ať to nepodělá, ale Gibson to teďka radši přikryje, že budeme nazvat před naší bránou. No, škoda, že to teďka nepadlo, měli jsme spoustu šancí do minulé střídání, ale Vasilevský stále 100%, dneska to vypadá na zápas dvou brankářů parádních, nebo kde dneska zasíla forma, že potom to dostane doprava spíš, tak, no zavést to ručního pásma, Komtoa, a tato nahrávka byla sice dobrá, ale byla tam nazvěžená hokejka jednoho z našich hráčů, takže ten se nespracoval, musíme jít zase zpátky, Čekek, nevím, jak se jmenuje ten hráč, Josef, toho zastavím já tady, to je v pohodě. Pěkný hit, já to nechám tady, no, dobře, jde na střed, protože Steel to tady rozjede.
Ne, tam klíčku před modrou čárou, prosím vás, jestli budete někdy hrát hokej, klíčku před modrou čárou nikdy nedělejte, protože ten hráč, který jde s váma, už je rozjetý a on s tím nepočítá, že tu klíčku uděláte, takže on nesíhne zabrzdit a jenom ztratí rychlost, nebo když stihne, tak ztratí rychlost, je to úplně ničemu, takže klíčku před modrou čárou nikdy nedělejte, zavezte puk do ručního pásma a tam už si klíčku jít, jak chcete, ale před modrou čárou, prosím vás, nikdy ne, nesnáším to, nesnažím, když to udělá někdo z mojich hráčů. Máme přeslovku, výborně nemá nějaký ostrý hit, vypadá to naražení nebo tak něco. A já si uvěděl na začátku zahraju, škoda. Dostal jsem ještě šanci, ano, dostal jsem ještě 30,5 minutky, dostávám šanci v této přeslovce, 6 minutek do konce druhé třetiny. Pojďme vyhrát tu buli, což se vám nepodařilo, takže Hedman to vyhodí, to je jasné, backendem. No a my to zkusíme ještě, zkusíme to založit za naší bránou a třeba se nám podaří ještě něco vybojovat, nějaký gól. Tak pojď, tak šup, ne, tady mi to zavře ten mantinel a to jsem podělal, to nebylo dobré, takže tato přeslovka už je puč, no a my jsme dali i tak gól, ale přiře 5-5 na Potoxona, jo, nic, dáme to, vybojujeme, protože jsem trefil střelo přímo bránícího brankáře, ne, ale hráče, stáhne, teďka jsme tady 4 na jedné straně, borci nechci nic říkat, já tady jdu hlídat na modrou čáru, ale úplně sám vyhozol, naštěstí se zase pohýbal brankář Gibson, Chattenkirk, ne, Jouze, výborně, a potom už to je, Silverberg už to vyveze, macha na to, zase, jak to není offside, střílej, no, ale Gibson to zase tam dobře, střela dobrá, ale Gibson to zase utěsnil, Černá už má Pugale, tam ještě bojuje Silverberg, uhrajeme to, šoupí mi to tady, máme to my, nemáme, Černák to uhraje, neuhraje, nice, dobrý, máme to my, Potok, ale tady to tvrdý hip. A bylo to další vrazení, nahrazení, takže máme druhou přeslovku, kterou doufám, nedovolené brání to bylo. A zase jdu střídat. V té přeslově, že jsem nedostal vůbec žádnou šanci, tak ještě 41 konce druhé třetiny. Ještě zkusíme něco vybojovat. Potok, pojď, Potok, jdu do protipohybu, ale zase se tam nějak, jsme se nedodobili, protože tam tam přejel můj hráč, tady to trošičku zmírnil, tu střelu se mi zdál, ale nejsou s tím jistý. Dostaneme tady doprava, výborně, Comtois na Potoka, Potok to zkusí po mantinelu zavést, zase tvrdý hit, který jsem tam dostal, mě tady skácel k zemi, tady aspoň trošičku mu to oplatím, Stamko zavážil ručního pásma, pozor na to, ale už se nic nestane, protože konec druhé třetiny a do třetí třetiny bude zastavovat za bezbrankového stavu 0-0. Tak posledních 20 minutek tohoto mače, možná pokud padne nějaký gol, pokud to nebude remíza, na buli je Steel, který vyhrál konečně buli, zavez to, Šatenky to zaveze, střela. Tady jdu bojovat Jalku proti Palátovi, výborně, co se nám daří, pod to puk jsme nevybojovali nakonec. Bacha na to, tam jsou fauly, dobrý, musíme jít teda zpátky, protože Kučerov teďka si udělal, obhodil našeho hráče Palát, střela, která naštěstí letěla mimo bránu. Tady, ale hoši, to musíte tady, no a ještě, že teďka má Gibson formu, protože teďka už nás podržel hodně Palát. Bacha Černák, Potok, teďka dobře se na jasno trošičku znepříjemnil, je to na Potok a Potok to zkusí nějak, všimně už to vůbec nejde, já už tady musím dělat nějaké klíčky, já to tady pod sebe, krásně jsem našel Steela, ale ten nevydal dobrou střelu mod, tady, ne, to nešlo, já budu asi vystřídat a naberu síly a půjdu další střídání. Přeslovka a kouč po mě něco chce, pojď Potok, teďka to dáš už, dáme tam góla nějakého píka, to jsem mi teďka neseklo, já jsem mi to seklo, jak se zblázním, protože to vypadá, že se mi to seklo nějak, já si budu muset něco dělat, sakra. Tak borci, mám tady problém, opět další, krom toho, že se mi vybila kamera, tak prostě ta hra se mi bugla tady v tomhle stavu, nemůžu s tím vůbec nic dělat, už jsem to nechal prostě běžet, pokud někdo víte, jak to opravit, tak mi napište do komentářů, nicméně. Otázkou je, co s tím teďka dám ukončit a ten zbytek se dosimuluje, ale jestli teďka mi napište do komentářů, jestli bych ten zápas, nebo bych to měl udělat tak, že tento zápas proti Tampě prohráli jsme, to je jasné, to poznám už z toho, co se tady jako, jak vypadají ti hráči, prohráli jsme 1-0 v prodloužení, no, napište mi do komentářů, jestli bych ten zápas proti Tampě měl udělat, prostě udělat tak, že bych ho zahrál znova. Nevím jak tam udělat, zkrátka je to problém, mohli jsme ho vyhrát, kdybych možná třeba hrál já. Jdeme se podívat každopádně, jak jsme na tom tady. Získali jsme aspoň bod, bylo to prohra v prodloužení. Anaheim Ducks, odehrané zápasy. Vancouver zase bodová, toto není možné, ale tady máme 6 bodů na San Jose. No každopádně, kdybychom vyhráli, tak bychom měli 7 bodů v chod, jo, jako ono. Nevím, zkrátka nevím, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte.
jestli bych ten zápas při Tampě měl dát znova nebo ne. Počkat body, jenom se rychle mrkneme schválně, jestli jsme první nebo jak to je s McDavidem. McDavid má 103. To je teďka naprosto nepodstatné, jak říkám. Zkrátka nevím, napište mi to vy do komentářů. Další zápas nás čeká proti Columbusu a je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 bodů, 12 bodů, 6 zápasů, 12 bodů ve hře. Tady kdybychom to vyhráli, tak bychom přece měli ten jeden bod navíc, ale nevím. Nechám to na vás, jak to udělat, prostě je to špatné. Alright, ode mě asi pro dnešek všechno, jak říkám. Napište mi do komentářů, co s tímto zápasem proti Tampě, jestli ho zahrát znova, nebo to nechat tak. Já bych to možná, ne, já fakt nevím. Fakt nevím, protože nevím, jestli to náhodou, já to nemám uložené ještě před tímto zápasem, takže bych možná musel znova hrát i Panthers, i Tampu, takže nevím, jak to udělám. Zkrátka, nevím. Napište mi, co si o tom myslíte, napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že ještě zvládnem zabojovat nebo se dostat do playoff. No a jak jsem říkal na začátku zápasu, na začátku videa, mám připravené speciální videjko, vyjde za 10 dní, za každý like na tomhle videu se ta čekací doba sníží o jeden den, takže pokud dáte 10 likeů ještě dneska, tak video vyjde hned zítra a to chceš prostě. Alright, ode mě pro dnešku všechno, mějte se fanfárově, děkuji za sednutí, napište mi do komentářů, co jsem vás chtěl, Instagram, znáte to, mějte se fanfárově, další videa, čus.